Čauko, já vás zdravím, tady je Felix. Chtěl jsem si natočit dneska nějaký video, abych zvednul náladu lidem a prostě budem si povídat chvilku o mý tvorbě. Takže prostě já jsem člověk, který tvoří, který si dělá poznámky, kreslím si šablony, píšu k tomu texty, můžete to vidět na Facebooku, můžete to vidět na YouTubeku a myslím to zcela vážně a ale jsem typ člověka, který než jde natáčet video, tak ne aby si uklidil třeba na stole, ale zachovám tady většinou ten svůj pořádek v úvozovkách, někdo by tomu mohl říkat bordel, který mám rád. Mám... Pod slovíčkem mám si představuju, že je člověk lídr, lidská individualita je lídr a chci vědět, co by vás třeba zajímalo, o čem bychom se mohli bavit. Mně jsou dostupné různé asociace mých vlastních myšlenek, když na něčím přemýšlím. Od téma politiky konkrétních osob až po řekněme, hry na počítači. Takže by mě zajímalo, o čem byste se třeba chtěli bavit. A tak. Já na to udělám nějaký video a můžem si o tom pak povídat. Jinak co se bude dít? Zatím je to skoro na... hodně procent jistý. A nechci to zakřiknout, tak se o tom ještě nebudem bavit. Je to divný, člověk vám řekne něco, že naznačí, že chce něco říct, a pak z toho ustoupí. Teďka jste si mohli všimnout, že tady prošla taková kritická vsuvka. Můžete vidět, jak se člověk, který je znalý řeči těla a sebeovládání, zachoval, jakože já. Ve smyslu, že jsem něco nakonec neřekl. Většinou se na tom hrozně pobavím, mě to baví. Rozmýšlet do poslední chvilky dost často, jestli něco řeknu nebo neřeknu. A tak, takže to je asi všechno, co jsem vám chtěl říct teďka, ty Vogo. Já doufám, že to bude furt lepší a lepší všechno. A že třeba někdy doceníte moji tvorbu, ty, co mě neceníte vůbec, anebo co mě ceníte málo. Že zjistíte, proč říkám, že jsem takový filozofický jako lídr, s myslem, jeden z lídrů. Takže v diverzitě 39 vás chci namotivovat, ať přemýšlíte jinak, ale ne škodně. Musíte si sami zanalyzovat, co je dobré a co je špatné. A zároveň já bych vám strašně chtěl ukázat svůj pokoj, ale vy byste si o mě mysleli určitě, že je tady fakt bordel, ale já si to nemyslím, pro mě jsou dosti užitečné věci, co tady mám. Takže možná přiložím jenom takovou krátkou fotku a zároveň nechci, abyste to tady ještě zkoumali, no. Je to takový těžký, já si myslím, že kdo má všechny takový ty svoje věci jako vyrovnaný fakt, jako že to má všechno svoje místo a takhle. Já tady mám poličku, tady nahoře mám poličku a nevím, jako si myslím, že úplně do důsledku mít srovnané věci
není úplně správný, no. Si myslím, že jako, když seš malej, tak taky děláš bordel, víš co. A pak z toho vyrostáš a můžeš si všechno uklízet, jak chceš, ale nebudeš v tom úplně se cítit asi tak jako já třeba. Když si vemeš tchoř, je hrozně roztomilý zvíře. Tchoř. No a když půjdem k tématu, který je základní, tak jsou tady mnohý skupiny lidí a já bych chtěl zmínit Plejáďany. Plejáďané jsou anděle. A Plejáďani to mají. Plejáďani jsou pro mě lídři planety Země. A já myslím, že oni dobře ví, kdo a co a jak. Má otevřené vědomí, nebo ještě víc úplně křišťálové vědomí. Takže tak. Když to třeba je, a neříkám zakalená voda něčím hnusným, ale třeba zelená voda mně přijde velice správná. A myslím si, že voda bude důležitou součástí léčení lidí. A léčit lidi, to je to nejdůležitější. Protože mně se líbí, kam jdeme. Jsem hrozně rád v přítomnosti. A líbí se mi lidi, líbí se mi přítomnost. A chtěl bych, aby jsme došli hodně daleko ve vývoji různých i zábavných technologií a získali vědomosti. Proto jsem dneska zveřejnil třeba svůj šablonu continuity. Teď nevím, jak se ta šablona jmenuje. Ale chtěl bych se podělit ještě o jedno základní slovíčko. Že tomu každý bude rozumět, ale když používám slovíčko ale, tak jsme se domluvili s naší vědeckou intelektuální skupinou a přijmuli to tak, jak to je, že ale není jenom odporovací nějaký způsob, či co to je v češtině, jako spojka, ale víte, jak to myslím. Relativně. Ale jako Albert, relativně. Zapište si to za uši a jdeme dále. Je to super a myslím na tebe hodně, že tě mám rád. Tak. A každý ráno se budím
do dobrých dnů a skvělých dnů, kdy mám lidi v lásce a chtěl bych být s váma víc. Proto díky Uloštu. Což jdu se vizí Rytmusa. Těžko byste to asi zanalyzovali, ale věř tomu, že na kvantový počítače jsem to, jak přemýšlím, stačil vyjádřit, ale už jsem to zase zapomněl. A je to super. Poslouchejte třeba skupiny Epoch. Vinyl Epoch. Windmill je super. A pak třeba toho dobrého 50 Cent. Ale myslím to tak, že